Tak, Luky Hrubý, Lukáš dneska s Bohnicema, první jarní zápas na trávě, 2-2, kamaráde, jak jsi to viděl? No tak, nedokázali jsme se prosadit v několika šancích a vzadu jsme to docela ubránili a tak asi. Je to škoda, nebo tam těch šancí z naší strany bylo mnohem víc, než měl soupeř, tak to asi určitě hodnotíme jako trochu ztrátu, že jo? No, tak jako je to škoda velká, na konci měl i Matthew velkou šanci a neprosadil se, golman byl taky zkušený celkem, několik nám tam toho vychytal a prostě 2-2 to skončilo. Soupeř měl zajímavý střely z dálky, myslím si, že střelba byla jejich silnou stránkou. No, tak celkem vlastně nedal jim žádnýho góla z dálky, byly to snad dva z rohu a vlastně ten druhý gól to tam dobře trefil z voleje, takže... Než jsem si vyzděl? Ne, to trefil jakoby na druhou stranu přesně, jak jsem byl já. A kapitánská páska dneska, nějaký vzkaz pro Kubu Cigiho, který dneska nepil a běžně jí nosí? No, tak nevím, asi, že celkem dobrý. Jo, no. Tak jo. Tak děkujeme. Taky, naschle.